Tak dobrý den, vítám nás na přednášce o bezpečnosti smart kontraktů. Moje jméno je Josef Gatemajer a jsem CEO společnosti EQ Blockchain a taky asistent profesor na ČVUT na FITu. A možná bych se na začátek zeptal, jestli můžu ruku nahoru, kdo z vás je vývojář? OK, dobrý, takže tak jsem to nějak tak se pokusil namixovat tenhle talk, aby to nebylo jenom pro vývojáře, spíše to pro nevývojáře, takže když tak vy vývojáři po mně neházejte nějaký nápoje nebo takové věci, pokusím se to udělat takový jakoby popularizační. Ještě tam, než začnu, tak jenom řeknu, kde jsem se tady vzal, tak EQ Blockchain, jsme vlastně cyber security blockchain firma a zabýváme se auditama smart kontraktů. Máme dva týmy, tým Ethereum a tým Solana. Kromě toho auditování děláme docela dost open source, takže když se nás najdete na GitHubu, tak tam jsou naše dva hlavní tooly. První se jmenuje Vogue a druhý se jmenuje Trdelník. Trdelník je pro Solanu a je to velice vtipné jméno, protože je to statický analyzátor kódu a statický analyzátor pro Ethereum se jmenuje Brownie, tak my jsme vybrali jako nějaký vtipně český název jako Trdelník. A kromě toho ještě dost se snažíme i jako vzdělávat ostatní vývojáře ohledně blockchainu, takže máme na ČVUTu, na FITu předmět, který dost pomáháme učit, který se jmenuje NIEBLO, neboli blockchain, a potom děláme ještě na vlastní triko takový jako zadarmo online školy, jednu na Solidity, jednu na Solanu. Ta škola Solany začne zrovna teďka 16. května a je to pro vývojáře, není to jako pro lidi, co je zajímá Solana, chtějí se naučit programovat, to na Solaně není dobrý nápad, ale jestli někdo z vás už jako je vývojář v TypeScriptu a chtěl by se naučit Solanu, tak to je ono. Celkem jsme jako hodně oversubscribed, protože to tweetla o té naší škole Solana Foundation, který mají na Twitteru asi 1,8 milionu lidí, takže ten náš tweet se rozletěl úplně všude a teď tam máme 550 lidí registrovaných, tak jsem zvědavý, jak to uděláme v tom onlineu, asi to budeme muset nějak trošku rozdělit. Nicméně, když tam dáte, že mluvíte česky případně, tak vás tam budeme nějak pozitivně diskriminovat, abyste se do toho kurzu dostali. Jo, takže začíná to 15.6. a tady, když tak na webu registrační formulář, nebo se můžete kouknout k nám na Twitter a z toho se tam taky proklikáte. Což ale to hlavní, co nás živí, jsou audity a tady je několik našich hlavních klientů. My jsme vlastně začali na tom pracovat vyloženě na té auditorské firmě v roce 2021, někdy v červnu, řekněme, takže je to tak jako rok, ale předtím jsme v EQ dělali od roku 2018 vlastně třeba pro Ethereum Foundation nějaký malý tooling, takže tu historii máme vlastně jako pětiletou, ale vyloženě audity děláme rok. A za ten rok se nám povedlo nasbírat docela dobrý jména, hlavně rád jsem, že pracujeme pro One Inch, Axelar, dávají pěkný šiltovky, nedávali jsme Trader Joe audit, takže celkem ten ekosystém máme, aspoň co teďka jde všechno ven, tak dost velká část to jde přes nás. A teď teda první bod, co bych se tady pokusil vysvětlit, co to je ten audit. Možná znáte audit jako z tohohle světa, ale to my jako my nejsme, to jsou jako jiní auditoři. A ten náš audit je v podstatě jako code review zdrojového kódu. To znamená, že koukáme se do zdrojových kódů těch projektů. Ten projekt nám to nějakým způsobem zaplatí, že tohle to děláme a my se snažíme najít nějaké chyby. Přičemž teda ty auditoři, co na tom pracují, tak jsou vývojáři a jsou to většinou velice seniorní nebo velice chytrý vývojáři. Ahoj Vlado. A ty se teda snaží jako vlastně vidět něco, co ten vývojářský tým třeba během toho psaní toho softwaru zapomněl. Občas nás jako někdo ptá, hlavně takhle z toho bezpečnostního backgroundu, což my jsme background vývojáři, jako jaký máte metodologii, podle jakého jako listu jedete, tak jako there is no list. Prostě je to o tom ty věci rozbít
a to je ten jediný goal, který během toho auditu existuje a jak se toho povede docílit je úplně jako na tom auditorovi a většinou se to musí kouknout z nějakého jiného pohledu, než se na to koukli ostatní, aby tam našel nějaký nový a vlastně atak vektor, stejně jak by postupoval ten útočník, takže jako neexistuje žádný magický návod na to, jak dělat audity, je to prostě o nějaký zkušenosti toho auditora, aby se pokusil tam něco vykoukat. Ještě něco k tomu trošku, jako jak ty audity probíhají. Ten nejlepší scénář je, že jsou ty projekty auditovaný kontinuálně, což třeba u nás dělá OneInch, který vlastně vždycky, když vydávají nějakou i úplně malou jako novou funkci, tak to prožnou 5 auditorskými firmama. Ty audity jsou normálně veřejně přístupné, je to prostě v hrepu nebo jsou odkazy z webu, protože ten audit je jednak teda feedback pro ten vývojářský tým, aby jako se tam upravili ty chyby, ale jednak to slouží i jako vlastně dokument pro veřejnost, nebo třeba pro vás, který chtějí pomocí OneInch si něco tradovat, tak aby vlastně viděli, že OneInch někdo auditoval a mohli se do toho auditu podívat. A to je vlastně i součástí naší práce, nejenom sloužit tomu, kdo nás platí, ale sloužit i té komunitě. Takže přesně občas se může stát, že třeba klientovi se nelíbí, že jsme v tom auditu jako něco napsali hodně jako nadrsno, že to je vlastně špatný. A třeba bych chtěl, aby jsme to jako z toho auditu smazali, než to bude public, což my nikdy neuděláme. My maximálně jedeme append only, to znamená, že oni to jako opravějí, tak pak napíšeme ano, tohle už opravili, ale necháme tam tu původní chybu, protože je to i nějaký vlastně dokumentace toho postupu, jak ten tým funguje. A to těm klientům samozřejmě říkáme, že takhle fungujeme, aby nebyli překvapení, že do toho auditu nepíšeme to, co ty klienty chtějí, protože je to i vlastně služba pro nějaký ten celý ekosystém a i uživatele vlastně těch protokolů. No a proto se taky pokusím na konci vám trochu vysvětlit, jako jak ty audity případně jako během 5 minut přečíst, abyste viděli, jestli to je dobrý audit, nebo co ten audit našel a o čem to je. Co ten audit teda ale vám jako nepomůže, není to jako razítko, jo, že jako je to auditovaný, je to bezpečný. Tohle rovná se prostě neexistuje a my to jako říkáme. Takže ten audit vám neřekne, jestli ten protokol je bezpečný. Ten vám řekne to, že se na to nějaký týpci koukali a našli tam tyhle ty věci. Ale jako neznamená to, jako jo, to znamená, je to bezpečné. A taky to neznamená, že ty týpci, co se na to koukali, našli všechny ty chyby. Jo, prostě jsou samozřejmě auditoři lidi, takže můžou něco mysnout a taky se samozřejmě stává. Proto těch auditů většinou běží několik paralelně od několika různých auditorských firm. A co taky vám samozřejmě nemůže ten audit garantovat, že ten protokol se nezměnil, což je hodně častá jako nešvar, řekněme, hlavně těch jako projektů, kterým je blíž k tomu skému, že komunita teda chce audity, takže oni, když mají launch, tak si objednají audit a potom už žádný audit si neobjednají, na tom webu visí ten audit, jako je to auditovaný, je to bezpečný, ale samozřejmě, když ta codebase se změní, tak už ten audit neplatí, protože jsou tam prostor pro úplně nové chyby. A to vám taky ukážu, jak tohleto případně můžete odhalit, vlastně, jestli ten audit je furt up to date, nebo jestli to je nějaký 2 roky starý audit, který je nerelevantní. Takže jako není to nějaký razítko na bezpečnost, ale co to teda jako je, nebo co se aspoň snažíme, cílem té jako dobré auditorské firmy není vyprodukovat dlouhatánský report, kde je napsaný, co všechno zkontrolovali, ale cílem té dobré auditorské firmy je fakt to jako rozbít. Takže naše audity, které považujeme úspěšný, jsou ty, které tam našli takzvané critical issue. A critical issue to je vlastně věc, která, kdyby ji udělal nějaký útočník, tak může ten protokol úplně zastavit, může z něj prostě ukrást prostředky a to, co přesně jako nechcete. Takže cílem jako je hledat tyhle ty critical issues, nehledat nějaký jako menší issues, jako výtky prostě k tomu programátorskému stylu, což samozřejmě v tom auditu píšeme taky, ale jako není to ten fokus. A pak taky samozřejmě nějakým takovým nepřímým občas důkazem toho, jak ten protokol může být zranitelný, jsou i věci, jestli ten tým followuje dobrý programátorský principy, jestli ten kód prošel nějakou peer review mezi těma členama toho týmu, jestli použije komentáře, dokumentaci, že tohle to všecko vlastně říká o tom, že když ty vývojáři jsou čuňata a tyhle věci nedodržujou, tak třeba tento kód měl štěstí a žádný problém tam není, ale je to větší pravděpodobnost, že se může nějaký problém objevit v budoucnu. A toto auditu se taky píše. Těch auditorských firm je poměrně málo. Řekl bych, že třeba dobrých je na světě do 10. My ještě tím, že děláme jak Ethereum, tak Solanu, tak jsme ještě jako hodně unique, těch je prostě třeba jako 3, možná no 5.
Ale je samozřejmě i spousta jako skemerských nebo ne tak dobrých auditorských firm, což teda nechci jako nikoho jmenovat, tak to zkusím jako nemenovat. Když tak se mě pak klidně zeptejte, oni vždycky Američani nemají rádi, když se někdo jako nějaká konkurence trašuje, jsem se taky naučil, že jsem jako strašovat konkurenty před někým, že jsem mu pak nechtěl bavit o tom auditu. Takže jako základní takový tři čeky na to, jestli ta auditorská firma má reputaci, tak jsou, jestli auditovali nějaký velký protokol. Jo, co já bych řekl, že jako Axelar, Trader Joe a One Inch jsou velký protokoly. To, že nás vůbec tyhle ty jako oslovili, znamená, že asi něco umíme. Takže jako takový první check, jako se podívat, co ty auditoři vlastně auditovali. A pak jsou tady základní dvě metriky, a to je, kolik teda z toho, co auditovali, byli schopni jako hacknout, neboli najít tam nějaký critical issues. A na druhou stranu proti tomu jde to, kolik auditů, který oni udělali, potom někdo hacknul. Že to se samozřejmě může stát i nám, zatím se nestalo, ale je to otázka asi času bohužel, že něco někde přehlídneme, s auditem nějaký protokol, řekneme, že jsme tam našli jenom nějaký malý věci a pak to někdo hackne, což samozřejmě je blbě, kvůli tomu ten audit si ty lidi neobjednávají, ale může to stát. Ale jako na konci je důležitý ten poměr, jo? Když je prostě 100 protokolů hackneme my a jeden protokol potom, co auditujeme, my hackne někdo nám, tak bych řekl, že jako dobrý, kdyby to bylo naopak, tak jsme hodně špatný. Takže tohle je taky nějaká jako metrika, kterou se dají ty auditorské firmy rankovat. Takže nám zatím tady nikdo nic nehacknul. A my jsme docela občas něco hackli. Kdyby vás se zajímalo, jak ten audit vypadá, tak tady je odkaz na veřejný audit, co jsme dělali pro Trader Joe, který celkem se myslím povedl. Já z něj pak budu ukazovat nějaký malý výtažky, ale tady ještě tak máte full report. Vtipně na tom je, že Trader Joe jsou pseudo-anonymní tým, takže my, i když s nimi jako pracujeme jako s klientem, tak na kameře vždycky ten člověk se jmenuje jako CryptoFish, má tam nějakou prostě rybičku, nikdy jsem ho neviděl, nevím, jak se jmenuje a platí nám jako USDT, takže jako nevím co jsou zač. Což v tom reportu taky píšeme, kdyby potom udělali nějaký jako průšvih a za náma někdo šel a řekněte kdo, co to je za lidi, máte logo na webu, tak já řeknu, hele, nevím, nikdy jsem ho neviděl a asi neexistuje a je to napsané v tom reportu, nevymýšlím si. No, takže takhle bych to teda jako, tenhle úvod, co to ten audit je, zesumirizoval. Je to spousta nějakých kroků, které se dělají jako nad tím kódem, ale v podstatě to můžeme teda jako zhrnout do jedné věty, že je to nějaký prostě předražený PDF, který si potom ty projekty dají na web a to je ten náš audit. A další teda sekce, proč vlastně, aspoň z mojího pohledu tady auditora, jsou ty audity potřeba, proč vlastně existují nějaké jako hacky. Ukázal bych to na příkladu Ethera, který přeci jenom to na tom asi jednodušší ukázat. Takže malinko teďka jako jenom exkurze, co to Ethereum je z toho našeho pohledu. Pořád vlastně 70% klientů, co k nám chodí, jsou Ethereové projekty, takže řekněme Solana 30, Ethereum 70, to je ten poměr. Ethereum samozřejmě bojuje dost věcma, hlavně jako ze škálovatelností, kterou buď to teda řeší úplně jiný chainy, my hodně věříme té Solaně, nebo samozřejmě sidechainy, jako Polygon, Avax a tak dále. Ale pro nás Ethereum je Ethereum Virtual Machine, což ty všechny Layer 2 Solutions sdílejí. Z pohledu vlastně teda nějakého jako softwarového projektu jsou to distribuované serverové aplikace, jejich stav se mění transakcí, a ty transakce jsou vidět na veřejně na blockchainu. Což je třeba věc, kterou já se rád vždycky jako obouvám do web developerů, takže jestli jsou nějaký web developeri, tak mě potom si můžete odchytit a nějak mě to vysvětlit, ale když přesně někdo začne jako programovat pro Ethereum, tak to není jenom ten kód, ale to je ten systém, který je zatím. A to, že vlastně ty stavy toho programu jsou vidět veřejně, je něco, co jako z toho webu nebo z backendu prostě neznáte, to je něco jako novýho. A taky, co je nový, je, že ty transakce nejdu změnit. Jakmile ta transakce proběhne, tak prostě tam už jako je, jsou finální. No a píše se to jako hlavně teda v jazyku Solidity, a kde platí code is the law, neboli prostě co je v tom kódu, když to je špatně napsaný, tak to prostě platí a nemění se to. Exceptions jako byly, ukážu. No a celý to Ethereum je nějaký jeden jako vlastně virtuální počítač, který vypadá takhle. Takhle vypadaly v 60. letech prostě hardwareový počítače a je to nějaký úplně nejjednodušší vlastně model, pomocí kterého se dají vykonávat nějaké instrukce a
tenhle ten jeden model je vlastně rozprostřený skrze všechny ty těžařské uzle a všichni mají tenhle ten jeden model prostě uložený a drží tam všechny ty stavy. A ty stavy se mění transakcí. No a Solidity jako programovací jazyk vypadá celkem jednoduše. Je to zase z nějaký rodiny jako C jazyků, je to podobný co trošku JavaScriptu, i proto vlastně hodně web developerů si zkusí napsat něco Solidity a pak jsou jako blockchain full stacks. A to jsou ty programátoři, to jsou vlastně docela jakoby dobrá potrava pro naše audity. Protože to není jako jenom o té syntaxi. A psát syntaxi Solidity jako je easy, ale rozumět Ethereum jako easy není. Protože ty věci, které jsem říkal, ten kód jako je neměný, je tam nějaký gas fee, takže vlastně musíte i přemýšlet o tom, jestli píšete efektivně ten kód, aby to potom jako vlastně bylo provozovatelný a všichni vám vidět pod ruce, co tam v tom děláte, nebo je to nějaký fakt velký, složitý, distribuovaný systém. No a jak teda se stát jako, jak se stát Ethereum vývojářem, aby to něco stálo? Bohužel cesta vede tudy, což je Ethereum Yellow Paper, neboli vlastně tohle je Ethereum, jako to, co Ethereum není jako nějaký program, co je nasazený, ale to, co Ethereum je tenhle ten white paper, který třeba my, když onboardujeme auditory k nám do IT blockchain, tak vlastně si projdou nějakým naším interním kurzem na to vlastně rozumět tomu white paperu. Je v tom celá škola matematika a to přesně, že tohle to by si prošli všichni ty vývojáři, kteří začnou psát kód, tak by spousta hacků neexistovalo a my jsme neměli co dělat, což samozřejmě je ten cílený stav, aby blockchain ekosystém byl tak bezpečný, že není potřeba žádných auditorů. Osobně nějaký náš koment, já vedu hodně i závěrečných prací na čutu vlastně, no a povedlo se nám vlastně dostat mezi kontributory do Ethereum Yellow Paperu, takže vlastně z těch 71 lidí na světě, kteří jsou autoři tohohle Yellow Paperu, tak si pochází od nás jaký blockchain. Teďka teda přiznám, že ty naše jako contributions jsou ve smyslu, tady chyběla závorka a tady používáte špatné formát citací nebo takovýhle nějaký jako blbosti, takže jako nejsme si to vymysleli, ale jako jsme tam mezi těmi 71 lidma a to se jako počítá, takže to je takový jako goal, co jsem povedl splnit. No a kde teda se začít učit Solidity? Aby to za něco stálo, tak jednak my teda máme ten náš online kurz, který začne asi na Solonu, začíná teďka 15. na Solidity začne až na podzim. Je velice dobrý předmět na čutu, a nebo si může začít číst Yellow Paper. Takže abych to shrnul vlastně, proč teda existují vůbec nějaké jako hacky v tom Ethereum ekosystému. Lidi píšou kód, kód obsahuje bugy a kde je bug, tak to jde využít jako prostě po nějaký attack vector. No a teďka tady jenom, aby se vám trošku přiblížil konkrétnějc, ukážu úplně nejznámější teda jako hack na Etheru. Asi to spousta z vás možná zná, ale zkusím to teda popsat jenom velice jednoduše, abyste porozuměli i jako neprogramátoři tomu, co se tam jako stalo. Tak je to DAO hack, který vlastně, když byl Ethereum celkem nový, byl vlastně první fakt masivní hack nějakého projektu na Ethereum. Tehdy ještě se úplně jako lidi nerozlišoval mezi tím, že co je Ethereum a co je jako je nějaký Ethereum token, takže vlastně když tady vzniknul jako DAO a byl v tom tenhle ten problém, tak byla taková ta zkratka Ethereum není bezpečný, to není pravda. Ta chyba byla samozřejmě v tom smart kontraktu, který specifikoval to DAO. No ale ukradlo se tam asi 12,7 milionů Etheru. A tehdy se stalo něco, co už se od té doby nikdy neopakovalo a nejspíš opakovat nebude. Neboli proto Ethereum by to bylo vlastně tak likvidační, že to nenechali jako bejt, ale řešili to tím způsobem, že se udělal vlastně hard fork, to znamená, ta transakce s tím hackem se vymazala, jako by se nikdy nestala a začalo se prostě z chainu, ten chain začal znova se tvořit vlastně blokem, který opravil tu chybu. Což samozřejmě vedlo k tomu porušení tý úplně základního jako principu blockchainu code is the law, neboli prostě co je v kódu, to je pravda. A proto taky vzniklo Ethereum Classic, který vlastně neuznává tenhle ten jako způsob řešení, takže Ethereum Classic je ten původní chain, v kterém vlastně se DAO hack stal,
A Ethereum, který známe teďka my, je chain, v kterém se DAO hack nikdy nestal, protože byl vyzmizíkovaný zpátky. No a ten DAO hack byl hack, který se jmenuje Reentrancy, který teďka zkusím jednoduše popsat. Takže vypadá to tak, že tady máme, ten projektor je strašný, takže já to možná přečtu. Tohle ten smart kontrakt s tím DAO a v tom je nějaká funkce na vlastně vybrání balance, která jako první krok se vlastně přesune v ní ten Ether a jako druhý krok v té funkci se update, kolik toho Etheru se přesunulo. A pohledem nějakého, jako zase řeknu, ve vývojáře, se tohle to stane sekvenčně, to znamená, zavolá se funkce vyber balance, Ether se přesune, update se balance a je to úplně jako safe, není tam vlastně, co by se mohlo stát jinýho. Ale protože blockchain je nějaký složitý, nebo Ethereum blockchain je nějaký složitý systém, tak co tam vlastně v tomhle případě, jak se to může nabourat, je, že když někdo zavolá tenhle kontrakt jako zvenku, tak se takhle sekvenčně pěkně provede, ale když ten, kdo volá ten kontrakt, není uživatel, ale je to jiný kontrakt, tak v tom jiném kontraktu se dá napsat něco jako fallback funkce, neboli funkce, která se zavolá, když se zavolá tady tohle. A když ten útočník se napíše tenhle ten kontrakt a v něm si napíše tu fallback funkci, tak to probíhá tak, že tady ten DAO kontrakt se zavolá withdraw balance, tady, kde se přesouvá ten Ether, tak se přesune Ether a tady se to chytne do té fallback funkce. No a v té fallback funkci ten útočník zavolá znova tu původní funkci. Takže jste udělali vlastně jako smyčka, v který se neustále vybírá ten Ether, ale nikdy se nezavolá tohle, co by updatenulo vlastně ten stav té balance. Takže tímhle způsobem vlastně je schopný ten útočník z toho vytáhnout, kolik Etheru chce, protože se nikdy nezavolá tohleto na konci. A to řešení je samozřejmě velice jednoduchý. Tohle ten zdrojový kód, tady na tom řádku se to vybírá, na tom se to updateuje, stačí ty řádky prohodit, takže je to fakt jako one-liner. Co je zase v úzovkách jako smutný, že tehle ten úplně jako nejprovazenější bug se furt jako vrací, takže furt jsou projekty, v kterých jde využít reentrancy bug, protože samozřejmě, když někdo se naučí jenom tu syntaxi, tak o tom, že existuje nějaký jako case, že když něco zavolá kontrakt, tak tam může přepsat fallback funkci, vlastně jako neví a ta chyba se objevuje hud znova. Takže to je vlastně demonstrace toho, jak může vypadat taková chyba na blockchainu. A že to není jenom o té syntaxi, ale je to i o tom rozumět tomu systému jako celek. Pak ten ještě jeden příklad, zase z pohledu možná ne technického, ale z pohledu takového jako zážitkového, jak to teda vypadá, když se dělá takový audit. A schválně jsem byl docela malý audit, takže tohle je audit, který neřeknu tam jméno klienta, ale měl jsem to vlastně 4 pracovní dny, což je jako málo docela, ale i za to se dá udělat dost práce. Takže začnu se v pondělí a tady mám tady nějakou vtipnou konverzaci na Slacku, kde vlastně auditor už to pondělí, tam měl k tomu nějaký docela jako komenty, jakože přesně to estetického rázu, že tam nejsou, že tam mají zakomentovaný, nemají tam vyčištěný default values z nějakého konfigu, chybí dokumentace, nemají tam plugin, který by počítal coverage testů, takový jsou to vlastně jako drobnosti. Jo? Ale tyhle všechny drobnosti napovídí k tomu, že tam může být asi něco špatně, protože ten tým ty věci zanedbává. No a potom ve čtvrtek, což je vlastně poslední den toho auditu, tam našel auditor Honza nějakou chybu, která se nehájí, to znamená, že to není ještě jako hacknutí toho celého protokolu, ale je to issue, která, když se splní nějaký podmínky, které v tuto chvíli platí, tak by mohly vést k té jako critical issue. Což je vždycky jako trigger k tomu, hele, jako pojďme tomu dát ještě nějaký čas, jako co tam jako ta critical bude. Takže tady jsme se rozhodli teda, že jako chceme v tom auditu pokračovat jeden den vlastně přes tu časovou dotaci, protože jsme tam větřili to, že tam může přijít nějaká critical issue, což taky stalo, takže v pátek, kdy jsme vlastně už na tom pracovat neměli, jsme tam našli vlastně cestu, jak z toho protokolu ukrást úplně všechny odměny, což jsme tady uvěřili nějakým jednoduchým skriptíkem, že to fakt umí udělat. A co se děje potom, tady to byl příklad vlastně nedobrý praxe,
že jsme auditovali něco, což už bylo nasazení na mainnetu. Typicky se má auditovat předtím, než to vůbec takhle do produkce. Takže tohle to už normálně bylo nasazený, my jsme objevili prostě nějaký jako tam hack, který můžeme jako všechno ukrást. A samozřejmě teďka to je otázka nějakého závodu s časem, že kdyby teoreticky náhodou někdo na to přišel stejně jako my, nebo dřív než my, tak to teďka může jako ukrást. Takže já jsem začal hnedka přes Telegram jako se kontaktovat na ten vývojářský tým, oni tam měli zrovna půlnoc nebo noc spali, že jo, tak jsme zbudili. No, dali jsme si s nimi pěkně, jo, pardon, to ještě nemám. Jo, tady jsme si s nimi dali pěkně call, kde jsme teda vytahli. Tam jsme jim ukázali, co tam mají blbě. Rychle jsme to nějakým onlinerem fixli a bylo to vyřešený. Takže to je to, co dělají auditoři, tyhle poslední. Kdyby jsme samozřejmě byli ty bad guys, což jsou tyhle, tak to můžeme ukrást, že jo, jako my. Jenom ono to není zas tak jako výhodný, jak se to může zdát, jako vlastně ty tokeny ukrást, protože podle třeba jako amerického práva potom po vás vlastně půjde nějaká jako CIA, že už jako jste prostě hacker, co jako něco ukrad. Takže jako dobrý střet je tohle a to se jmenuje Whitehack a spousta projektů vlastně má i na svém webu v patičce napsáno jako bug bounty pro Whitehackery, jo, neboli jestli nám tady najdete nějakou chybu, tak nám to nahlašte a my vám dáme 10% toho, co jste ukradli, vlastně to si můžete nechat, jako úplně legálně. Takže to je jako takovej dobrý jako balance, jo, jestli si nechat 100% a riskovat vězení do smrti, nebo si nechat jenom 10% a být jako vlastně za dobrýho, jo. Ale my tam nejsme ani jedno, my jsme ty poslední, takže my takhle jsme pak sešli jako dát ke kohoutům jako drink, ale takhle teda probíhá proces auditu vlastně za 4 mendeje, takže docela myslím za málo jako investice dost dobrý výsledek. A jak teda se těm bugům vyhnout? No tak je potřeba psát dobrý kód a nechat si to auditovat od několika firm předtím, než se udělá release. Blbý je, že těch auditorských firm a těch dobrých je fakt málo, takže my třeba jsme vybukovaný na 3 měsíce dopředu, takže typicky, když nám přijde nějaký projekt a napíše, hele, příští týden jdeme na mainnet, můžete nám udělat audit, tak jako haha, asi ne, že jo. Takže prostě je to proces minimálně u nás na 3 měsíce dopředu je docela bukovat. Některý ty úplně nejlepší firmy to mají klidně na rok. A taky to něco stojí, protože samozřejmě to je docela náročný proces a ty lidi se, co jako rok vlastně se ty auditoři onboardují, aby vůbec byli schopný ty audity dělat. Takže tady pak zase, když se něco najde, jako je docela pěkný pocit, takže tady zrovna Vlado, ahoj, našel 2 critical issues. Tak a teďka teda poslední sekce této přednášky, kde bych vám zkusil jako nedeveloperům vysvětlit, když prostě chcete poslat jako ty vaše tokeny na ten 1inch nebo nějakou jako jinou burzu a vidíte nějaký audity, tak abyste neměli jenom binární rozhodnutí, jo, na webu je audit, takže je to v pohodě, ale byli jste schopni i jako trošku jít dál. Takže takový jako rychlý kurz do toho, jak ty audity číst. Tak první, co ukážeme se na tom Trader Joe. Tak první, co je potřeba dojít jako na web, a tam si najít někde prostě většinou dole v patičce audit, nebo to mají ty projekty v repu a tam je seznam auditů, který nad tím projektem proběhl. Takže tady na Trader Joe si najdeme audit od nás a ten audit se vždycky dělá nad nějakým jako releasem nebo nějakým kontraktem. Takže tady jsem otevřel teda audit, to jsme měli jako poslední. A tohle je to dlouhý PDF, co má 30 stránek, tohle to je vlastně summary, takže rychle okomentím ty jednotlivé sekce. Na začátku jsou nějaké revize, což je dobrý, že vidět vlastně, jak ten dokument se vyvíjel, představení firmy, to není asi zajímavý. Pak je ta metodologie, k ní se dostaneme, to je vlastně, jak ten tým jako postupoval, nebo jak chce postupovat. Pak my tam disklouzujeme, že jako tým, že i vidět, jako kdo konkrétně na tom pracoval, takže to má normálně jméno uvedený. Pak je tam disclaimer, ten vlastně říká, hele, jako je to PDF, snažili jsme se, ale není to jako razítko, že tam není žádný jako critical problém. Pak je důležitý, každý ten report obsahuje nějaký executive summary, což je vlastně to, co vy hledáte. A my tam píšeme něco, co se jmenuje systém overview, což je vlastně popis celého toho systému, který děláme spíš kvůli tomu, aby jsme vlastně ukázali, že jsme to pochopili. No a pak už tam sekce findings a tam jsou ty jednotlivé problémy, které jsme našli. Takže já teďka tady se ukážu ty 3 sekce. První je ta metodologie, kterou je dobrý si checknout.
Hodně těch jako horších firem vlastně udělá jenom ty první dva body, což je, že ten kontrakt proženou prostě nějakým toolem, z kterého vypadnou zranitelnosti. Ty tooly existují, něco odhalí, ale samozřejmě to zajímavé se děje tady, kdy do toho koukají ty auditoři. Takže vlastně chcete, aby tam bylo manuální code review, to znamená, že ten člověk vlastně na tím sedí a kouká se do toho kódu a případně, že se zkouší na to napsat nějaký testy, kterýma se to ještě dál rozbije. Takže první dva body, k ničemu, zbytek, dobrý. Když najdeme to executive summary, tak v něm je podstatná informace, kdy ten audit vlastně probíhal. My to vždycky píšeme, takže prostě tady je datum, kdy se ten audit stál, a pak je napsaný takzvaný scope, neboli co se auditovalo, a je tady napsaný ten kontrakt, a tím, že Trader Joe celý je vlastně open source, tak je to i odkaz rovnou do repozitáře, kde ten kontrakt je vidět. Což je vlastně nejlepší případ, takže si můžete velice jednoduše ověřit, že to není ten případ, že jsme před 5 lety něco auditovali a oni mají na webu starý audit. Takže jak na to? Tady jsem klikl na odkaz, no a tady hnedka vidím, je trošku rozostřený, ale tohle je ten kontrakt, co jsme auditovali, a tady vidět poslední commit, to znamená, kdy naposled oni do toho repozitáře hrabali, a to je merge 19. a my jsme ten audit dělali do merge 18. což znamená, že tam asi nic po tom auditu neměnili, jenom tam fixovali ty věci, které my jsme jim vlastně tam našli. Takže ten audit je furt aktuální, první bod splněn. No a pak se můžeme podívat, co jsme našli. To se jmenuje findings. Je to zase v tom executive summary na konci, nebo vlastně celý to executive summary je prostě jedna krátká stránka. A tam píšeme, že jsme našli 7 nějakých prostě věcí a z toho jedna je high severity. A když se podíváme se do repozitáře, tak Trader Joe to dělají velice jako pěkně, že je tady rovnou vidět, co toho 19. tam dělali, a tady, když se klikne na ten commit, tak je vidět tady, že z branch Eki High Severity Issue merge domainu, to znamená vlastně opravili tu issue, kterou my jsme tam našli. Takže tím vlastně vidíme, že nejen, že do toho potom už nehrabali, ale že to i opravili. Co tam chybí teda, a ještě by správně mělo být, že i my bychom měli zkontrolovat, že to oni opravili. Což tady se nestalo, to se jmenuje takzvané fix review, a to ve chvíli, kdy ten projekt teda si ty věci z toho našeho auditu jako opraví, tak nám pak napíšou, hele, máme to opravený, tak to zkontrolujte, my to zkontrolujeme a tady vlastně vydáme verzi 1.1, to je napsaný fix review, a potom v tom executive summary je napsaný, že proběhla fix review, koukněte se do appendixu na její výsledek, a v tom appendixu napíšeme ano, všecko, co jsme jim nahlásili, oni opravili, a je to za nás v pohodě. Takže to tady se ještě nestalo, že je docela nedávno. A ještě jsem tady mluvil o nějakých jako critical a high a tak dále, tak jenom popíšu tu klasifikaci. U nás vlastně máme dvě proměny, které určují závažnost jednotlivý issue, a to jsou impact a likelihood. Impact je, jak velký jako dopad ta chyba může mít. To znamená, když je to high, tak je to prostě nějaká katastrofa, to znamená, že celý systém s tím jako může rozbozit. Když je to medium, tak to způsobí vlastně nějaké těžkosti, když to je low, tak to většinou nic nedělá. Ale ono můžete mít třeba něco, co ten protokol celý jako rozbije, ale skoro nikdy se to nestane, což je likelihood, jo, což je low. Takže vlastně teprve syntéza těch dvou věcí vám dodá tu výslednou závažnost. A samozřejmě nejzávažnější je to, že to je high impact, neboli nějaká katastrofická událost, která se stane s velkou pravděpodobností. To znamená, že jako je to jednoduchý vlastně vyvolat, nebo ten případ, kdy se to vyvolá, tak existuje a nastane. Takže z těch dvou tabulek se jejich syntézou vznikne něco, co máme tadyhle, což H1 znamená high 1, medium 1, medium 2, kdyby to bylo critical, tak to je C1, jako critical 1. Jo, neboli tady impact, a tady likelihood. High a medium dohromady dává high, nikoliv critical. Takže to je klasifikace těch findings, a to je tabulka, která je vlastně v tom reportu někde vedou v třetinách. No a jak vypadá to jednotlivý finding? Vypadá to se takhle. Takže tady je přesně rozepsaný, že v nějakém případě
V nějakém případě se tam může docházet k dělení nulou a je tady napsaný, jak to vyvolat a je tady doporučení, co s tím. Ale to už je jako ten technický detail, který asi pro běžného čtenáře z auditu zbytečný. Tak, tolik asi teda za mě, co to jsou audity a proč jsou potřeba a k čemu jsou. A teď bych se ptal, jestli nemáte nějakou otázku. Moment. Tak pojďte za mnou. Tak jo, tak ahoj. Mě by zajímalo, který auditorské společnosti bereš jako nějaký dobrý, na který se dá jako spolehnout, když se na to podívám prostě jako uživatel nebo investor. Vím tady nějaký jméno, řeknu OK, je to dobrý. Super, dobrý auditorský společnosti to jmenovat můžu, takže za mě jako na Ethereum nejlepší společnost se jmenuje Trail of Bits, ty jsou z New Yorku, jsou dobrý mimo jiné tím, že vlastně dva nejpoužívanější auditorský tooly na Ethereum, který všichni auditorský ostatní firmy používají, napsali oni jako open source, a to je statický analyzátor kódu Slither a Fuzz Framework Echidna. Takže to bych řekl, že jsou jako dobí na Ethereu. Na Solaně společnost tam má úplně největší fame, a která audituje vlastně i core Solanu, se jmenuje Neodyme, jsou z Německa. Vtipný na nich je, že když jsme byli v Lisabonu, tak tam měli jako talk a ono jim je jako 17 až 22, takže je to parta prostě kluků jako z Německa, ale jsou prostě nejdál v Solaně, takže to jsou třeba dvě dobré společnosti. Já jsem se chtěl zeptat, jak jste teda nakonec řešili ten, když jste měli ty findingy na tom kontraktu, který už byl jako nasazený? No tak během toho callu hnedka jsem tam poslal nějaký one-pager a naštěstí ten kontrakt měl upgradeability pattern, takže to šlo prostě, takže to šlo updatenout, takže se to tam prostě jedna podmínka nějaká blablabě, tak se přepsala a tím se fixlo. Já bych se chtěla zeptat, jaký jsou právní aspekty, když ten audit třeba uděláte a potom je to hacknutý. Je tam nějaká odpovědnost, kterou nesete, nebo je to jenom poškozená reputace firmy? Jo, super otázka, odpověď ani jako neznám. My jsme takový jako malinko pankáči v tom, že to flow funguje tak, že jako mě někdo napíše na Telegramu, hej Joseph, jako we need audit, a my jim pošlem nějakou nabídku, jako kolik by to stálo, kdy máme čas, jako PDFko, a pak jim pošleme jako fakturu na polovinu těch peněz, oni nám to jako zaplatěj, pak uděláme audit a pošleme druhou fakturu a to je veškerý jako legal proces, takže ani jako žádný smlouvy nemáme, že dost často ty protokoly, jako třeba Trader Joe, ani nemají legální entitu, vlastně jenom platí stablecoinama, ale jako nevíme ani, kdo to je, takže jako právní důsledek tam žádný jako není. U těch víc etablovaných, co mají i právní entitu, máme podepsané nějaký jednoduchý framework agreement, což je vlastně konzultantská smlouva, takže my říkáme, že jsme konzultanti, rozhodně tam nepodepisujeme nic ve smyslu, že když náš audit něco nenajde, tak jako my něco, ale ten problém je ta reputace. Takže jako moje samozřejmě noční můra je, že na Twitteru mě ráno začne svítit telefon, že nějaký z našich projektů byl hacknutý a tam ty lidi v tom vlákně se ptají, jako, jaký idioti to auditovali a nás tam všichni tagujou a trashujou, takže to je ten problém, že pak už se v nás nikdo žádný audit nekoupí, no. Nebo se z toho blbě vyhrabává, takže tohle, tomu se snaží zamezit a jako to je ten náš skin in the game, jako ta reputace. Odpověděl jsem? Já jsem se chtěl ještě zeptat, jak by se to teda řešilo, kdyby ten kontrakt vlastně neměl ten upgradeability pattern? No, smůla, no, tak blbě, no. Tak.
Tak jo, tak poslední dotaz, jestli někdo ještě má. Dotaz není. Tak tím pádem asi klidně to můžeme ukončit a kdybyste chtěli, jak se ještě můžete zeptat mě tady osobně. Tak jo, tak děkuju.